taky chci všechny. Jdeme vyměňovat. Ha. Máš náboje? Nemáš náboje. No, to je špatný. Ortéza, ovoce. Tuhle pistoli, když já mám vlastně loveckou pušku, tak to nepotřebuji. To je lepší lovecká puška. Pivo, nechci. Obušek nechci. Výměr nechci. A tomu bombu chci. Senzorový modul nechci taky. Sklenici určitě ne. Whisky. Tágo, těžítko. Příští minuty ty nalezneme u toho minového pole. Takže těch se můžeme zbavit. A zbroj. Špinavá voda, to se bude hodit. Šipky nechci. Rozhodně nechci ani, co třeba. Docela dost dobrý věcí. O, předváleční peníze mi jsou taky k prdu. Ne, tebe nechci. Teda tebe chci, ale prodat chceme ještě. Poslední boxer. To je snad všechno. Jo, to je všechno. Spokojenost na obou stranách. Jak jsme na tom s váhou? Věci. To je dost. Jsme dost těžcí. Má fakt dvě hlavy, to je divný. Fuj. Jsi pěkně hnusná krávo, víš o tom? Já tě odstrčím. No, tu máš. Dobrý, ale... My se přesuneme zpátky. Gradage, to nechceme. Kam? Obchod? Ne, škola Springvale, vlastně chceme. Jo. Tak. A co třeba? Jdeme dovnitř? Já bych chtěl z té druhé strany. Když nevím, kde to bylo. To bylo někde tady, ne? Asi, když to bylo... Byl to tam pobořený, tak to může být tady. Je nějaká radiace. Co to má být? To je jedno. Že by ty dráty? Asi jo? Divný. Tyjo, zase lak, to mělo fakt hodně štve. Fakt nevím. Proč mi to nedělal do teďka, najednou mi to začíná lagovat. A my se porozhlídneme, co tady mají. Pěkného. Nic. Taky nic. Dolů taky se běhneme později, ale zatím chceme prohlídnout tu mrtvolu. Super věci, které se dejí prodat. Bez jemak se do takovýhle krabice vyjde baseballová pálka. Těžko říct, no. Jo. Teďko se podívám ještě na druhou stranu. Hrnek na kávu. Blbost. Tam už jsme byli. Tady nic není. Tak jdeme nahoru. Jo, tam půjdeme potom. Určitě to je všechno. Byly tři, jedno jsme rozebrali předtím a ty další dva teď. Nic.
Všechno rozebraný. Škoda no. Všechno sebereme, všechno prodáme. Zátky potřebujeme jako sůl. Pivo ve skřínkách, tomu říkám přístup ke škole. Nákladňák s Nuka-Colou. Doufám, že se ta Nuka-Cola dá vypít. Doufám, že to není nějaká plastová blbost. Nic. Tak jdeme dovnitř. Doufám, že na mě nic nevybavne zase. No jo, tady je ten prach. Respektive popel, co zbyl z mých nepřátel. A vůbec nevím, kde jsem byl a kde jsem nebyl. Tady jsem byl, protože tady je to zamčený. Tak zkusíme jít sem. Tam už jsem byl. Tak jsem to prolez celý. Mosu. Nahoře byl ještě nějaký nepřítel, myslím. Zavoleno. Jo, aha, tady jsou nepřátelé. Super, jdeme nahoru a zabijeme. Jo. Jo, pes nějaký, ale ty do mě střílet nebudeš. Dobrý. Ale střílej. Super. Mrtvý a ještě tebe. Ale my nemáme AB. To je zlý, to je zlý. Je po něm. Psí maso, no. Nic moc, ale... Jo? Můžeme si přečíst ten deník? Můžeme si přečíst ten deník. Aha. Jo, tak to byl mravenci. No a s tím souvisí ten úkol toho Briana Wilkse. Musíme vybít ty mravence, respektive... No, to, k tomu se dostaneme později. Sedm našich nejlepších kopáčů. Jo, oni se chtěli prokopat do našeho vaultu. Ty jo. Ty jo. Tak to je docela pěkný, jako. Nechtěl bych... Asi se budu muset vyspat. Každopádně my chceme... Já jsem chtěl zkusit ten... tu věc. Na vyčištění té vody. Tuto. Co to dělá? Nic to nedělá. Tak to možná můžu prodat, nebo... Už jsem se lek. Myslím, že se to hejbe. Tak jo, tak jdeme zase do... Nebo vlastně ještě to prohlédneme tady, abych se sem už nemusel vracet. Každopádně asi nic zamčeno. Tak sem jdeme. Tak to asi nebude, nebyl klíč k tomu dolejšku. To je takých mrtvol, to je pěkně hnusný. Ježiš, zase jsme těžký, och jo. Tak to opravíme všechno. Je, ta helma je hustá. 2, 3 a naše má, naše lepší. Buff out berem. Berem. Já se asi nemám co dělit, když beru každou blbost. No tak. Prodám to. Nic. Berem. Taky berem. Stimpack. Další stimpack. Špinavá voda. Tak se rovnou asi napijeme. Nebo najíme, to je jedno. Plané punga. Jepí. Pasek nechci, buff out beru. Krabici beru. A... No, nic moc, ale...
pro... Ah, špinavá voda, tu chci. Tak, a to je asi všechno. Kdyby to byly ještě nějaké příručky, které se dají přečíst a kterými předají staty, ale... Takové hlouposti. V té škole nemá nic pořádného. Nemá, no. Každopádně asi budu končit, protože si myslím, že ten díl je už dost dlouhý. Jenom to tady prohlídnu. Uvidíme, na kolik to bude dílů, typu tak 3-4, protože jsem hrál dneska dost dlouho. Tak uvidíme, jak to vyjde, snad to nebude na škodu. Ty, oni tu nic nemají. Vůbec nic tu není. A! A to se nedá použít? Tak to je pěkně trapný. A mě, že tu mají terminály. Co? Nic tu není. Super. Tak nic, no. Někoho slyším. Jo. To jsem se taky docela lek. No, trošku. Tu máš. Zajímalo by mě celkem, kolik jich tu ještě je, ale... Jo. Tak ještě opravíme a končíme. Přebereme. Aha, nepřebereme. Tak se najme. Vyčištěná voda. Ještě dvě věci. Veverk na špíly a veverčí kousky. Super. Tak jo. Tímto bych se s vámi chtěl rozloučit. Doufám, že se vám tento díl líbil. Opět sdílejte, lajkujte. Komentujte, odbírejte případně. No. A užívejte si, hrajte Fallout. A mějte se, čauky.